Historicky první sportovní událost nejen pro handicapované golfisty. Tady si nehrajem na žádný handicapy, tohle bude prostě velká premiéra a já se na ní těším jako malý klub. To je něco, co jsme u nás ještě neměli. Když budete mít chuť, přijďte se podívat. A jestli si tady kluci vezmou krátké kalhoty, tak to bude jediné, podle čeho můžete poznat, kdo tady nějaký handicap má.